10 herních feature, které se devolvují. As time passes, we expect things to get bigger, better, or at least develop in some way. But there are some things that are going in the wrong direction. Hi folks, it's Falcon, and today on GameRanks, 10 game features that are evolving backwards. Starting off at number 10, it's unlockables. Now, napadá vás teď nějaká věc, která je ve hrách, která teď je striktně horší? Já bych řekl jednu věc a je to optimalizace. A to říkám jako člověk, který si zažil situace, kdy ti nefungovalo nic, jakože nic, kámo. Ale fakt mi přijde, že optimalizace jakoby je veliký problém, zvlášť na PC teda. Pay to win? Pay to win už dávno neexistuje. Teda jakoby, když se nebavíme, řeknu to jinak, existuje, ale neexistuje v takový míře. Takhle bych to řekl. AI, příběhy. Jakože už neexistují kvalitní příběhy, taky není pravda. Taky to podle mě není pravda. Lists like this can easily dip into old man yells at cloud territory. Just a bunch out of touch complaining about games these days. So let me just start off by saying that in general, gaming is better. Yep. You could even say it's better than it's ever been. Naprosto souhlasím. Dneska jsem měl telefonát s Fiolou, který mi říkal něco o tom, jaký je Avatar. Nebudu spoilerovat. Budete překvapení. A my se shodujeme prostě v jedné věci a to je to, že jediná opravdu špatná věc, která teďko je v gamingu, tak je AAA gaming. AAA gaming je prostě mrtvej. Hry, které mají veliký budget, tak jsou prostě dead. A jedna jediná výjimka, která se teda tváří, že bude jiná, tak je GTA 6. Zajímavý, celkem jo, zase klasicky. A potom tituly jako je třeba Baldur's Gate, ale to byla prostě původně indie hra. Takže samozřejmě kdo ví, kam to pojede teďko jakoby dál, ale hrozně to těší, no. Spider-Man Hogwarts Legacy? Hogwarts Legacy bych řekl, že je velký překvapení, tam bych řekl, že ta hra výjimečně je dobrá a to není AAA. Protože tu hru dělalo studio, který to dělal jako prvotinu a Spider-Man bych teda kámo neřekl, že je žádný jakoby zázrak. Ta hra je skvělá, dokonce jsem ji hrál o stream, ano, musel jsem. Ta hra je skvělá, ale kdybych to porovnával, já nevím, v rámci jakoby toho, co bych já od té hry chtěl, tak Spider-Man 1 a Spider-Man 2 jsou doslova ty stejné hry. Já tam nevidím jakoby žádný zásadní progres v té hře jako takový. Je to prostě hra pro fanoušky. Takhle bych to řekl. Je to skvělý, to zázrak. Beru to tak, že to je hratelný, ale není to evoluce. Takhle bych to řekl. From a technology standpoint, from a variety standpoint, from a possibility standpoint. There's just more a developer can do. There's also so much stuff out there, it's nearly impossible to play all of it. There's so much that for pretty much all... Co to je AAA? AAA tě označuje budget hry většinou. Takže ty máš indie, máš indie, AA a AAA. Vlastně to funguje, bych řekl, podobně ve filmech, ne? Že tam taky máte jakoby indie scénu a pak jsou... No, tam se tomu neříká AAA, no. Ale říká se to s tím tomu jinak, no. All of the complaints listed here, you'll be able to come up with a counterexample from a modern game that didn't evolve backwards. Yes. So I want to nip that right in the bud. I am completely aware that there's... Kámo, Lies of P bylo tak skurveně dobrý, ty vole. Ach jo. To byla tak strašně dobrá hra. Stuff that does things right. That said, video game unlockables seem like they kind of been on a downward decline. What used to be a bunch of bonus material, extra weapons, new costumes, stuff that rewards players for completion, and adds replayability to games, it's been replaced with microtransactions and in-game stores. All that stuff that used to be free has been ripped out and sold back to us. Ubisoft. Já to beru naprosto negativně tohleto. Jakmile máš hru, která stojí nějaký prachy, tak by mělo být všechno, co v té hře existuje, jakoby odemknutelný for free. A problém prostě je v tom, že my jsme jako hráči neřvali dost. A teďko najednou je to prostě standardem, ale tam je to úplně uprdele. Takže potom tady máš takový absurdity, jako je třeba Diablo 4, která stojí 70 €. A máš tam Season Battle Pass, kámo, a ještě skiny. Úplně what the fuck? Kde to kurva ty píčo žijem prostě, jo? Takže tohle to je úplně neuvěřitelný. Jakože to, že to třeba hráči přijali, to je za mě úplně neskutečný. No. Nebo kámo třeba Vovko, ty vole. Vovko má subscription, ještě má paid store, ještě má paid skiny, ještě má paid character boosty,
kupuješ si tokeny, ty vole, kupuješ si migraci na server, vole, kupuješ si migraci mezi rasama. WTF? To je totální halus. Take any recent Assassin's Creed game and you find a cash shop filled with stuff that older entries would have just had you unlock it by, you know, playing the game that you bought. There are counterexamples. Já se kámo pamatuju, když ty vole... Had you unlock it by, you know, playing the game. Já se pamatuju, když jsme kámo s Vojtou streamovali tu Valhalu a Ubisofti nám specificky řekli, prosím, neukazujte shop. Takže samozřejmě první věc, kterou Vojta udělal, tak je to, že ukázal ten shop a tam byla ta LGBT loď. A ona se mi podařilo koupit, kámo. Jo. A teďko samozřejmě totálně celý stream úplně v prdeli, protože najednou nikoho nezajímá. A teďko tam ty příchozí hráči, kteří to nikdy v životě nehráli úplně. Co to je za LGBT mrtku? Vikingové nebyli LGBT. A teďko samozřejmě se snaž to jakoby vysvětlit, že jo? No, prostě totální halus. Game that you bought. There are counterexamples. Insomniac's Marvel's Spider-Man gives you a ton of... Souhlasím s tím, že u toho Spider-Mana je výborný to, že toto všechno je for free. To je skvělý. Costumes that can all be earned in the game. There are a few pre-order bonuses, so it's not a perfect counter, but at the same time, they give you a lot for free. Well, maybe not free. Time is money, and you get it with your time. But still, fighting games, however, have really gotten hit hard with this. Take some of the older Dead or Alive games where you could unlock 7 or 8 costumes for each of the characters, and it was all free. And then look at the most recent game, Dead or Alive 6. You don't even get a fraction of... Já kámo vůbec nechápu, kdy se stalo to, že najednou u bojových her tak jsou paid kostýmy. Jako člověk, který hraje hry, jakoby bojové hry opravdu celý život, já jsem doslova začal u Street Fighteru 2, tak vůbec nechápu, kde se tady tohoto vzalo prostě, jo. To je úplná sračka. Vždycky kostýmy v bojových hrách byly for free a měly by tak zůstat. Úplná píčovina prostě. That for free. There's hundreds of other costumes, and you have to pay for them. And that's not even getting into multiplayer games where the battle pass is taken over as the preferred form of microtransaction. There's still the classic unlock track where you get rewards for leveling up, but now you get the privilege of paying to level up. Like it's a better system than loot boxes. Not gonna say it's... Jak můžeš říkat, že AAA Gaming je mrtvej, když minulý rok byly doslova Legendary, byl Elden Ring, Ragnarok a Horizon 2? No tak ale na druhé straně máš Modern Warfare 3, který vyšel letos. Máš Redfall, máš... dejte mi čete, prosím vás, ty vole, nějaký tragický hry, co letos vyšly s velkým budgetem. Já mám blbej... jo, Mirage, jasně. Forspoken byl taky letos, jo. Starfield, no. Dead Island 2 není AAA, to je AA, ale tady máš prostě příklad, no. Možná celkový problém není prostě v tom, že by AAA Gaming byl mrtvej. Možná celkový prostě problém je v tom, že teďko takový ty největší bangery, které by měly být fakt dobrý, protože na ně je spousta peněz, tak jsou ty nejhorší hry za celý rok. Z nějakého jakoby strašně divného důvodu se to totálně jebe, totálně, no. It's not. It is. And a lot of these cosmetics probably wouldn't even exist if not for the Battle Pass. But it's also hard not to look at the state of these games and wonder if it really would be so bad if you could just buy a multiplayer game and play it, you know, without the... Říkat, že gaming je mrtvý je blbost? Jo, to taky neříkám. Já jenom říkám, že gaming aktuálně zachránila indie scéna. Hollow Knight doslova zachránil celý gaming. Jo, jako možná, že na toto téma jednoho dne udělám prostě celý video, abych to jakoby vysvětlil, ale opravdu si myslím, že prostě Hollow Knight může za to, že gaming teďko ještě existuje. Je to úplně šílení prostě. Spíš Hades, ale Hades se inspiroval Hollow Knightem. Právě kvůli tomu. Jakože opravdu všechno, de facto všechno ti začalo u Hollow Knighta a pak to máš Ori and the Blind Forest, Shovel Knight, když tam toho kámo je, ty vole. Já jsem ho nehrál, můžeš to shrnout? No to je úplně jedno, o čem ta hra je. Tam jde o to, že Hollow Knight byla hra, která byla Kickstarter a ona byla schopná svojí kvalitou být absolutní rival AAA scéně. Za úplně nulový peníze. Jenom jako je pro představu, tak Hollow Knight prosím tě vytvořili 3 lidi. 3 lidi. Jo? A ta hra je doteďka mezi top 10 hrama všech dob. A kdybys to prostě vzal, tak vedle toho tady máš třeba Call of Duty Modern Warfare 3, který ti dělají třeba 3000 lidí, bych tak tipnul, jakoby včetně marketérů a tak dále. A ten titul je prostě totální odpad, jo. Takže to se prostě stalo.
A teďko najednou prostě ti vyšel Hollow Knight, byl brutálně úspěšný a pak to postupně eskalovalo, že jo. Ori and the Blind Forest, absolutní bomba, totální banger. Undertale, absolutní banger, totální úspěch. Terrarie je jedna z nejprodávanějších her všech dob prostě. Stardew Valley, ty vole, jedna z nejprodávanějších her všech dob. A tak bychom prostě mohli pokračovat, že jo. Takže opravdu budu si stát za tím, že indie scéna zachránila gaming. Kdyby tady nebyla indie scéna, tak už tady dneska gaming není. Minecraft, ano. Minecraft taky původně byla indie hra, že jo. Přesně tak. The whole getting nickel and dimed at every single corner approach. Like, it really does feel like that's a... Já tak já mu nechápu, když už si do prdele kupuju skiny do Dead or Alive hry, tak můžou ty holky být aspoň nahatý? Jakože, když už teda platím 25 € za skin, tak jakoby je tak těžký je slíknout, jako chápeš, jakože prostě do prdele Baldur's Gate 3 stojí 50 € a doslova na začátku si vybíráš fyziku péra. Kde je problém? Single corner approach. Like, it really does feel like that's a de-evolution. So crack that whip. We're going to continue on with number 9, multiplayer modes in single-player games. Do you remember when for a while every single-player game had a tacked-on multiplayer component? There are a lot of bad... Bioshock měl multiplayer. What the fuck? When for a while every single player game had a tacked on multiplayer component. There were a lot of bad ones, but there were a few that were actually pretty fun. Also, they would not exist in today's gaming landscape. I'm talking about stuff like Assassin's Creed multiplayer or Last of Us Factions. Ale toto prej byla strašná zábava. I'm talking about stuff like Assassin's Creed. Tohle je Unity chat, že jo? Toto prej musela být hrozná zábava, ty multiplayer or Last of Us Factions, stuff like that. Both Last of Us remakes cut factions, even though it was an extremely popular mode for a while. Multiplayer games are just in general struggling at the moment. It seems like for a game to last, it either needs to be small enough to survive on relatively low player counts, or be the... Kámo, já jenom vidím tuto mapu. Last, it either... Mě to rozčiluje. Já jenom vidím tuto mapu a mě to rozčiluje prostě. Ty píčo. Bože můj, ty debilní kola. Needs to be small enough to survive on relatively low player counts, or be the biggest thing ever. So many multiplayer games have been canceled or had a beta, then get quietly dropped. Not because the game was bad, but because it wouldn't be profitable enough. It's not confirmed, but that's probably what happened to Factions. Multiplayer games can't just be fun additions that add some value to the game. They have to be cash cows that will generate infinite wealth forever. Obviously, that's not true of every game. There's still some games that have a pretty large amount of fun added via multiplayer. Yes. But there are so many games where single player is the focus and multiplayer is planned to split off, but it's just abandoned. And I know that... Prostě problém je v tom, že se dneska všichni strašně bojí udělat dobrou singleplayerovou hru. Což je taky takový zajímavý. A prostě jsou to těžké výjimky. Přesně. God of War Ragnarok, ty vole, jo. Totální výjimka. Záznam? Like, in all honesty, I've complained a lot about there not being enough single-player games. But I'll also say this. This used to be something that you just thought about with single-player games. How do they make this into a multiplayer game? Because so many single-player games had a multiplayer component, even if you didn't necessarily think it was the best thing ever. And I know it's also odd to say something like this in a world where games like Fortnite, a free game, brings in billions of dollars a year, and Call of Duty always tops the charts with multiplayer games, whether they're standalone or not. Like the big fish are doing just fine, but everybody else is struggling to keep up. I wish more multiplayer games came out that were just... Sorry, toho avatara zítra skipuješ. Jestli mi metla sažený klíč, tak ho zítra udělám intro. Ale dostal jsem dneska info, jaký to je a teda... ty krávo. No. Je embargo, takže nebudu zatím jakoby, nebudu naznačovat, jo, ale ty vole, no. Creative and clever, and we're less about trying to find new and exciting ways to extract money out of the player base, and maybe that's the real problem here. And number 8 is in-game level editors and mod support. As gaming on the PC grew, one thing developers did to build community was to include mod support and give players access to a level editor. Of course, some of the biggest games right now do have this. I mean, that's basically what Roblox is, and Fortnite's creative mode keeps getting bigger. Hell, Halo Infinite's Forge mode got a big update recently that puts AI into the maps, so it's not like level editors are dead. K tomu GTA, můj názor. Podle mě to vychází až v roce 2025, protože čekají,
až někdy v říjnu vyjde nová konzole Xbox Brooklyn, aby to na ní mohli optimalizovat. No, ale to je, hele, tak kámo, takový specifický, jo. Já to teda řeknu ještě naposled okolo toho GTAčka. Celkově prostě já u GTAčka mám problém s jednou konkrétní věcí, jo. A to je 2013, tak bylo GTA 5. 2015 bylo GTA 5 na PC. A teďko ty máš 8 let pauzu. 8 let pauzu. Jo, sorry. 10 let pauzu. 10 let pauzu. A to je 2025 bude GTA 6 a 2027 bude GTA 6 na PC. Chápeš to, jo? Jakoby tohleto je tak strašně propastný rozdíl. Hele, a teď si ještě vemte, že Elder Scrolls 6 bude vycházet až po GTA 6. To je úplně tragický, ty vole. Já bych chtěl, aby ty hry byly menší. A vycházely třeba po 6 letech maximálně. Tohle je úplný zvěrstvo, ty vole, jo. WTF. They're just not what they once were. Games like Duke Nukem 3D, Crysis, Far Cry 2 and 5, the list, it goes on. These games had some really amazing tools that let the community run wild with their creations. Some games remain relevant just because of level editors. Like, the Doom community is still going strong 30 years later, 3 decades in, because of fan-created content. At a certain point, though, many developers just start... Jako souhlasím s tím, že vlastně módování tak totálně změnilo gaming, že jo? Že v momentě, kdy si dokázal hráčům dát jakoby prostě volnost a hlavně tvůrcům, tak to změnilo všechno. Já si doteďka myslím, že nejvíc influential jakoby na tohleto režim tak bylo ve Warcraftu 3, kdy Warcraft 3 tak podle mě vlastně může za strašně moc jakoby dneska herních žánrů a potom samozřejmě Daisy, kde to vlastně spustilo jakoby BRko, jo? Je to jakoby zábavný vidět, jak ty dvě hry vlastně můžou za skoro všechno, jo. Started to give up on including editors in their games. For a lot of reasons, too. Some devs... Jo, sorry, a samozřejmě Half-Life. Já jsem zapomněl na Half-Life, wanted to curb rampant cheating. Others, maybe not necessarily entirely on the dev side, maybe on the publishing side, realize there isn't a lot of value in editing tools. Kind of gives the player infinite content that they don't have to buy. So they kind of gave up on them. These days, the only games that have level editors are kind of specifically made for level editors. There are games that are still heavily modded, but it just requires some extremely dedicated fans reverse engineering code to do it. Games like Roblox and Fortnite are closed systems as well. It's not like the golden era of PC game modding in the late 90s, where games like Half-Life had entire communities extensively modding the game to essentially create new games. So many amateurs were able to take their creations and build a career out of it from there. With games like Roblox, you make something to the game and it's the property of the developer. You can make some money off of it, but it is a really exploitative business model that's actually arguably employing child labor. I don't know. If you want to go look into that one, it's depressing. At number 7. Najdi si Skyrim in 23. OK. Toto je Skyrim in 23, jo. Třeba tohle? Ty krávo. OK, tak tohle už vůbec nevypadá jako Skyrim, člověče. Teď je usvaží prcák, to vypadá tak, no. I do for you. Madesi, what's this bill for 300? Ty krása, ona i ta kamera je úplně jiná normálně. Ahoj, jdeme. Ahoj, ahoj. Zaluthaj. Never done an honest day's work in your life for all that coin you carry. Hey, lass. I'm sorry, what? I'm saying you've got the coin, but you didn't earn a septim of it honestly. I can... Vypadá to jako Skyrim, ale moc ne. Jo, vypadá to, člověče, jako hra, která vzdáleně připomíná Skyrim. Mě zajímá kombat schválně, jak to vypadá v tomhle. Heard they're reforming the Dawn Guard. Vampire hunters or something in the old fort near Riften. Might consider joining up myself. Well met.
Jo, kámo, souhlasím, vypadá to spíš jak Black Desert. Ono je zajímavý totiž to, že oni tam dali kameru za Zaklínače 3, že jo. To je takový, to je, jak vidíš Geraltovi prdel, že jo, de facto, jako jak to je takový stažený dolů, že jo, k tomu. No. Tak show me. Ty kobaty pořád klanky jako svině. Dobře. Že to je halus tohle. OK. Jako tohle vypadá jako něco, co bych se člověče možná zkusil zahrát, až tady dohraju ten Skyrim konečně, tu vanilu. Jo, tady nějaký fight s drakem, viděl jsem to správně. OK. What? To je mod? Ne, to je Elder Scrolls 6. Bethesda se rozhodla po GTA 6 vydat trailer na Elder Scrolls 6. Abychom toho neměli málo. Animace. Ok. Jako máte pravdu v jedné věci, vypadá to teďko najednou jak Final Fantasy, ty vole. Je 16, no. Hodně. Ok. Jako teda ale rozhodně modéři jsou teda totální šílenci, jako jo. Totální. Totální. Je jako jediná prostě smutná věc je v tom, že by docela chtěli, aby tyhle ty věci vydávali prostě ty vole i třeba oficiální vývojáři, no. Pokračujem. Mody, jo? Dobrý, jdeme dál. Damage in realistic physics. This one is a sore spot, and you'll find out why immediately. Yes. In the Xbox 360/PS3 era, there were some truly reactive worlds. We had games like Red Faction Guerrilla, Battlefield Bad Company 2. I mean, we really had potential. Rockets didn't leave a black scorch mark on the wall. Víte, jsme se bavili o tom, že AAA gaming je mrtvej. Pamatujete si Battlefield? Ty krávo. Je tady nějaká značka, která umřela stejně jako Battlefield? Přemýšlím. Ty vole. Nazdar plešouně, za Ludiňore jde to. Čau, loko, děkuju. Já hraju pořád BF1, no ty vole, ale to je fakt strašný tohleto vidět, že jo? They blew the wall the hell up. Chunks flew off the walls, ground deformed. Red Faction Guerrilla let me destroy buildings with a hammer. It was so good. But even so, there was room for improvement, and then it all just stopped. Instead of trying to make more destruction or more realistic destruction, games stopped. Everything became static, less reactive. Like, look at Far Cry. Like, look at the second game versus the later games. At some point, developers were just like, you know what? I don't really care what happens. Zdravím Petře. Asi si to nepamatuješ, ale kdysi jsem ti psal o našem projektu, českým dabingu do Half-Life Blue Shiftu. Tehdy si říkal, že by si to klidně zahrál a zrovna včera jsme to vydali, tak jestli máš pořád zájem, můžu ti někam poslat podrobnosti. Ale hoďme to na Instagram, prosím. Jo, možná v nějakém volném čase to kouknu, děkuju. Hele, Blue Shift je Half-Life z pozice vojáků, že jo, říkám to správně. To je taková ta druhá strana, jakoby toho příběhu, že jo. Ne? Ochranky. Jo, ochranky, sorry. To je ten Barneyho, jo. Looks like. Which, yeah, a focus on fidelity definitely does result in everything looking more realistic when you're taking a screenshot, but, I mean, it's a playset. Big old plastic playset. Like, not to say that games don't have impressive destruction now, when they feel like it. This stuff usually only... Já bych opravdu chtěl se dostat zpátky do situace, že prostě bude fungovat zase zpátky pořádná herní fyzika. Prostě rozhodne si něco spálit, tak to prostě zapálíš a schoří to, ty vole. Jakože rozhodne si něco zbourat, tak to prostě zbouráš, jo.
Tohle je k tématu. OK, to jsem teda zvědavej, no. A teda hlavně už to teďko konečně k tomu máme jakoby kompy třeba, jo, i někteří z nás. Well, first test here. Do the windows break? First test here. Oh no! To není Cyberpunk, že ne? Oh man. Že ne? Wow. Tak co to kurva je? To jsou Watch Dogs Legion? Jo, to je Redfall tohle. Aha, já jsem si to právě koukal, říkám si, to je Watch Dogs Legion, pač by někdo dobrovolně hrál Watch Dogs Legion. Jo, ale jakoby teď už to chápu, no. Tak to je ta dobrý test. Děkuji. Happens in like scripted events or in places where they decided to put in the effort, but it's always selective and limited. There's just been no other game that has attempted to do what Red Faction Guerrilla did with its destruction physics, and that's a huge shame. Yeah, no. Some will say, there was a Red Faction Armageddon. It's no. For whatever reason, that is an extremely limited game versus Guerrilla. First off, it's not open world. It's based almost entirely in corridors, and you'd think that that would mean, oh, well, the destruction physics can be ramped up. They were not. They were actually not. Takhle by třeba měl přesně podle mě vypadat Battlefield. Prostě dáš lidem misi, zničte tamhle ten barák a kdo ho schodí prostě jako první, tak vyhraje tu mapu, jo. To nemůže být tak těžký. It's good. They were there, but not as much. I don't know if it was a hardware thing or what, but it just felt like less than Guerrilla. Nowadays, games are so busy looking good, running in 4K, and having ray tracing, that a lot of immersive elements like this have fallen to the side, and it's a shame. Yeah, ray tracing does look great. And there are instances where I will definitely agree that it adds to immersion. When a mirror doesn't look like a big slop, but rather looks like a mirror, I don't know, that does actually help the world. But it's expensive, and destruction clearly is less expensive. They were doing it a long time ago with much worse hardware. And realistic destruction doesn't just look cool, it makes the games that have it way more fun. Yes. At number 6, commanding allies in... Jak jsem kámo říkal, no, je to jedna z takových věcí, která není zase tak zásadní, ale rozhodně bych řekl, že to funguje, no. Toto je k Battlefieldům přímo. Tak schválně, jo, to je porovnání. BF1, BF5 a BF novej, jo. Tohle je BF1? To je takhle seamless? A ta hra je stará třeba 5 let, ne? What the fuck? Tohle je 2.16. Ready to go. Ty krávo. Ty, tak teď to je ještě horší. I jak do prdele potom tam dokázala vyjít ta 2042 prostě. What the fuck? A vypadá to hlavně jako fakt dobře, jo. Jako vidím tam jako nějaký tearing, ale... Tohle BF5. Ty vole, tak to je fakt neuvěřitelný. Jasně. Ty vole, BF1. OK. 2.42 už teď je taky opravená. Ale trvalo jen to strašně dlouho, no. Já se teda člověče nemyslím, že by se série Battlefield někdy vrátila zpátky. Naprosto reálně. Čau, ochy. FPS or third-person shooter games. Almost every game has an ally tag along with you nowadays.
and there's usually only two options for how you can control them. Either you get full control of your allies at all times, and it's an RPG, or it's a hybrid and something else, and you get zero control. At Baldur's Gate 3, full party control. But what about Final Fantasy 16? They just do whatever. Ashley in the Resident Evil 4 remake requires less babysitting, and I'm gonna say that in a way it's an improvement, but the loss of control also does feel a bit like a regression. I feel like the Resident Evil 4 remake maybe has a bit more of a both sides discussion merited than we have time for here, but like the original Gears of War. Já teda osobně jsem veliký odpůrce jakoby Eliů v videohrách. Nemám to rád prostě. Jestli se můžu vybrat mezi třeba něčím jako je Dark Souls anebo něčím takovýmhle, tak prostě vždycky budu jako radši prostě hrát sám. Jo, ale chápu, že to spousta lidí zase bere trochu jinak, no. It allowed you to command your allies and move to certain locations. It gave it a little bit more of a tactical feel, and no other Gears game had it. Or the Mass Effect games. You could order your teammates to positions, use special abilities, and it made these games more fun. There's just enough tactical depth here to make these fights more interesting than if it was just a first-person shooter. Andromeda took those games away, much to the game's detriment. And also, look at these people. Oof. Another perfect example of this kind of de-evolution is in the Rainbow Six games. They started off as hardcore tactical shooters where half the mission was just planning out your team's movements, giving them orders, you know? Well, later games kept dumbing it down more and more until we got to Siege, which might as well be a completely different game. A good game. I'm not going to say Siege is a bad game. It just has nothing to do with where the series started. Yes. So many games used to give us control of our allies, but not a lot anymore. Now they're mostly just there to let you know that they exist, but don't do a lot other than that. At least that's the way it is. Jako třeba dobrý point, který tady chat říkal, tak je Atreus. Atreus God of War tak je úplně fenomenální třeba. Který jakoby má dost veliký dopad na hru jako takovou, ale je to spíš zase jakoby výjimka ze všeho, jo. In most games now. And number 5 is enemy AI. Early stealth games put a lot of emphasis on enemy AI. Je takovej problém udělat dneska hru, kde mají ty mobky AI jako ve Fearu, nebo třeba prostě v Last of Us 1. To nemůže být tak těžký do just dummies for your main guy to brutalize. Each enemy was meant to be a challenging puzzle the player had to overcome. The AI in games like Thief were hardly, it's not genius stuff, but they reacted differently to light levels, the sound of footsteps on different surfaces. Chcete vidět pořádný AI? Stačí se podívat na namodovanou subnautiku. Namodovaná subnautika. Plaveš, Leviatan zařve, má echolokaci. A tamhle je čurák, už se nezbavíš, kámo. A nemá šanci prostě a nikoho to, kámo, jakoby nezajímá prostě. Jo, prostě týpek plave a prostě bude za tebou plavat, dokud bude žít. A teď se snaž, kámo, Alien Isolation. Alien Isolation, kdyby ta hra měla špatný AI, by byla třetinová. Právě díky tomu, že ten Alien je opravdu chytrej, tak je to úplně jiná hra. Fakt je to horor jako svině. Like in Metal Gear, guards would notice your footsteps in the snow. In Metal Gear Solid 2, they wouldn't give up just if they lost sight. Kdybych ti rád řekl, jo, zase, Metal Gear Solid 1 je 95. rok, jo. Ta hra měla fenomenální AI. 95. rok. They'd go through and check, see if you're hiding. Maybe that's not the smartest thing to do in terms of staying alive, but like in terms of the job description, they're doing what they're supposed to do. No One Lives Forever 2 was a game with some really clever guards. They would notice if doors were left open, they'd go and close them. If the lights were off, they'd try to switch them back on. If lights were shot out, for instance, they'd react appropriately to that. It was cool seeing AI evolve in all these games, and at a certain point, they just kind of stopped. And they didn't just stop, actually. They regressed. They got dumber. At a certain point, a lot of developers recognized smarter guards didn't automatically equal more fun. And yeah, you get a game like Batman Arkham Asylum that had fun, reactive enemies that raised the bar, but everything else had brain-dead enemies you could just run circles around. Basically, most Assassin's Creed games is what I'm pointing at here. As stealth games have gotten more forgiving, guards have become near... Jako jestli něco vážně strašně kazí Assassiny, tak je to debilní AI. Zrovna třeba v Origins mi přišlo, že ty mobky byly celkem chytrý, ale to mohlo být jakoby tou obtížností, kterou jsem hrál, jo.
Ale prostě všude jinde to bylo strašný, jo. Slow-witted dinguses. Dingai? No, that sounds like dingoes now. Stupid people that are easily fooled by the most obvious tricks. It makes stealth seem easier and smoother, but what are you really accomplishing when you sneak by Simple Jack? Really? Kámo. And number 4 is Easter eggs and oddball modes. Gaming used to have all this, like, nerdy, outcasty type stuff in it. And it's because it used to be for nerds and outcasts. It wasn't quite the billion-dollar industry it is today. That's not a bad thing either. I'm not saying that. I actually like that games are made with some consideration for the idea that normal people might play them. But it has taken quite a bit of personality out of a lot of modern games. About západla tady bóly. Jako ono je pravda to, že dneska většinou máš easter eggy přímo jako featurey ve hrách a bývá to v takových těch šílených titulech, jako je třeba Yakuza, jo. Přijde mi, že tohle je zrovna jedna z věcí, která se prostě moc jako nevrátí, no. One of my favorite optional modes in games was the Wild Wasteland in Fallout New Vegas. A totally optional perk that you can take at the start of the game. It adds a bunch of jokes, Easter eggs, and weird encounters in the game that aren't normally there. The old Fallout games, too, filled with Easter eggs. In Fallout 2's case, maybe too many of them, but it gave the games a sort of scrappy character that you just don't see nowadays. This willingness to pull back the curtain and make a joke about... Já se jednoho dne naseru a zahraju si všechny Fallouty prostě, ty vole. To bude pain. Stuff. Another thing you don't see a lot of anymore is developer rooms or even developer messages. I guess with the internet making devs more accessible than ever, they don't feel the need to include this sort of thing in their games. But to me, at least, it's kind of a shame that this sort of thing isn't as popular as it used to be. It's nice to be reminded that devs realize it's just a game, especially inside of the game. I don't know. As far as these things go, it's not super important. But after Starfield's mostly dry Easter eggs, I kind of long to go back to the days of the Wild Wasteland in a Bethesda game. No tam problém byl v tom, že Starfield má jenom ty easter eggy. V té hře nic jiného pořádně jako by není. Takže tohle bych řekl, jo, že je prostě ten problém. Jako doslova to je, si to pamatuješ, no. Although that is also an Obsidian game. We don't have to get into how much more I think Obsidian gets Bethesda than Bethesda does yet again, but yeah. And number 3 is graphics settings. And maybe this isn't super fair, but it feels like recently PC games have been not better with performance, actually worse. And you'd think tools like DLSS, FSR... Dneska jsou hry optimalizované, pokud máš fakt drahou grafiku a fakt dobrý komp. To znamená, že pokud máš 490 a máš DLSS 3, tak najednou všechno je naprosto perfektní. S některýma výjimkami, jako je třeba Survivor, jo. Ale jakmile prostě seš dneska třeba o 2 generace za, tak je to prostě problém. A přijde mi, že tohleto se spraví časem kvůli cloud gamingu a kvůli podpoře DLSS na starších grafických kartách. Ale nebude to hnedka, bude to tak třeba do 5 let, podle mě. And frame generation, frame rates should be overall improving rather than getting worse, but yeah, this isn't everyone, but instead of taking tools like DLSS as something that could be used to improve frame rate, but isn't a requirement, developers are kind of using it as a necessary part of getting their games to run at stable frame rates. Sometimes it's worse too. The whole thing is, I don't know, and there's these really bad in-game settings that force ray tracing on higher graphical settings, etc., that kind of thing. I don't know, it just feels like lately frame rate and graphic settings have gotten more complicated and yet also limited. It's very frustrating. You'd think now that PC ports are so common, developers would have... No, já třeba budu teďko konkrétní, já prostě pořád nechápu, proč nastavení grafiky je takový ten debilní filtr. Mý nejvíc chytl za srký po easter egg, kdy jsem nasel brokovnici Rebeky v Cyberpunku. Přesně na tom náměstí a přesně na tom místě v poslední epizod Ed Grunners. Jaký tam bod dělali? Aha, tak to je hustý, ty vole. Film Grain, no jasně, to jsem právě myslel, že prostě doteďka třeba nechápu, jakoby prostě proč vůbec Film Grain, jakoby doslova v té hře jako existuje. Jo, že mě prostě kdykoliv vidím Film Grain, tak to automaticky vypínám. A mám pocit, že ještě podobná je taková ta volumetrická
ne volumetrická, ještě jakoby nějaký nastavení, prostě jak vypínám instantně, prostě protože to je nekoukatelný. A možná, že to je třeba fakt jenom jakoby mnou. Je pravda, že jsou hry, kde to funguje, třeba Bloodborne, který vlastně celý jakoby je v motion bluru a právě díky tomu bluru tak ta hra vypadá skvěle prostě, tak jakoby tematicky hororově, ale to je výjimka prostě, jo. Ano, blur toho taky dělá strašně moc. This thing figured out, but I mean, we've made videos about that not being true. Search game ranks, PC ports, and you'll see what we're talking about. But even though, like, a lot of the time games are clearly running on superior hardware with the PC, they're ported in a bad way and do not run well. And it's not because there's a hardware issue, they're just not optimized well. For at least a little while, things like DLSS was a net positive for PC gamers, but lately it feels a bit like an albatross. Developers... No, já bych neřekl. DLSS bych řekl, že je vážně dobrá věc. Jakože neironicky fakt skvělá věc. Ale zase, prostě problém je v lidech, kteří prostě nemají 30 000 plus na komp. A to jsem teda teďko ještě jako z hodně levního kraje. Jo. I don't want to say are skimping because a lot of the times it's not really their decision. They're given a certain amount of time and money to complete a task, and optimization ends up kind of falling by the wayside because they can fall back on DLSS. But it's not a silver bullet solution. It's become exceedingly clear that it is not that. Like, also, can we just say it's not even designed to be a solution at all? It's designed to be a thing that makes games run better on top of already being optimized and running well. It's not good. And number 2 is the camera in RTS or top-down games. It's one of those things that's extremely specific, and maybe I'm the only one who cares, but seriously, why does every modern RTS or top-down game have a camera that's so close to the ground and you can't zoom out? It's... Yes, kámo, naprosto souhlasím. Proč je to tak nízko? Proč, ty vole, prostě? Not StarCraft anymore. Ano, these are not prostě. sprites, they're 3D, and you can move the camera wherever you want, but you also can't. Games like Supreme Commander and World in Conflict solved these problems more than a decade ago. You could zoom out the camera. Jak teda pak, kdyby měl jsem podobný problém s Last Train Home, že tam ta kamera je na takovém divném místě strašně, jo. Ale tam můžeš prostě si kliknout a posouvat kam chceš. And rotate it. Players had control over how they saw the battlefield, and ultimately that helped you see everything very easily and well. But for some reason, every new game that comes out now wants to be StarCraft 2, which means the camera's locked down for no reason other than it's like that in StarCraft 2. It adds nothing to the experience, and it makes these games more frustrating to play, and it's just a case of... No, hlavně také jde o to, že StarCraft 2 nebo StarCraft obecně má loknutou kameru, protože kompetitivní scéna. Kdyby si měl možnost to dát dál, tak máš brutální výhodu, že jo? Ale to byl jediný důvod, proč ta kamera je loknutá. Žádný jiný důvod to dneska nemá. Follow the leader rather than innovating. I know that's harsh, but it is not so hard to have a functional camera in a top-down game where, to be frank, angle is not something you're really worrying about a lot. It's 2023. I think we can push the camera back a bit. I know everybody wants to be the next pro MLG esports king, but is having the exact same camera as a game from 1995 necessary for that? I don't think it is. Reach the last waypoint. What? And finally, at number 1, the interfaces. This is one of the most common complaints I hear about so many games that are released lately, the menu and interface. You'd think at this point, menus would basically be a solved problem, but it's not even... Ten problém začal se Skyrimem. Já si úplně přesně pamatuju, jak vyšel Skyrim ten první den a teď si najednou zapnul tu hru. A to menu bylo dělané pro konzole. A teď si úplně říkal, ty píčo, to bylo tak strašný prostě, jo. A od Skyrimu to je jenom horší a horší a horší. Já neříkám, že musí být všechno optimalizované pro PC, ale do prdele práce, některé věci jsou prostě fakt na hovno, jo. Close. Like, Windows has remained basically the same since the mid-90s. You could argue it looks better now, but maybe not as good as it did a couple years ago. But, I mean, if Windows is like that, what hope do video games have? The latest innovation is basically copy Destiny 2. No, to ale fakt není pravda s tím Windowsem. Protože Windowsy sice možná jakoby mají stejný UI, ale taky jde o to, že od Vist tak máš dneska nativně skoro v každé aplikaci ribbon.
Jo, jenom jako pro ty z vás, kteří nejste tak IT savvy, jako třeba ty vole půlka mýho chatu, tak Ribbon, tak tohleto, co vy tady vidíte, tak tohle je takový to úplně klasický ovládání programu, že jo, že máte bar, štítky, bar, štítky, bar, štítky. A Ribbon systém, tak je to, co začalo být prostě později třeba v officech, kdy vy máte nějaký takovejhle designový systém, kde jsou ty věci, které lidi upřednostňují víc, zvětšený a přizpůsobený tak, aby byly jednoduše najitelný. Jo, takže ono taky jde o to, že na základě toho, jak se vyvíjejí ty programy a aplikace, tak se ti vyvíjejí Windowsy. Ale prostě většina lidí, kteří používají okna, tak dají prostě Windows button a jdou od tohohle. No, takže prostě pak samozřejmě není jakoby problém s tím fungovat. Ale samozřejmě taky to má svoje problémy, no. What hope the video games have. The latest innovation is basically copy Destiny 2, which is basically a PC menu with a cursor that you control with the stick. Aesthetically, it can look okay, but for a lot of players, these are clunky, awkward, crowded, and slow in terms of actual use. And I am very much in that camp. Bethesda games required ton. Jako já taky moc nechápu. Ježiš, kámo, tohle to je nejhorší inventář v dějinách inventářů. Já přemýšlím, jestli nějaká hra má horší inventář než Starfield, ale teď jako naprosto neironicky 100% rychle se existuje horší inventář, ty vole. Ty píče, to bylo fakt strašné. Navigation and inventory management. And although I don't want to like say that there's no improvement on that front, Fallout 76 sucks ass. But they added this new items thing to your inventory so that you had a chronological way of accessing items so you could toss out something you didn't want to pick up. They included that in Starfield. That's great. I like that. Good feature. But like somebody came out with a mod for Starfield almost day one that greatly improved the menu UI. And unsurprisingly, a lot of players... Jako doslova ten den, co byl předběžný přístup, tak už ten den bylo venku Star UI prostě. Swear by it. Like, why do developers still struggle so much with crafting a usable set of menus? We're talking about AAA game development here. Millions of dollars and decades of experience to draw from. Like, we've seen menus for decades. Now, I'm not going to claim to be like a professional graphic designer or anything. I probably shouldn't be asked what makes a good menu, but I'm also not a game developer. That being said, let's say... Jak já nevím, mně teda přijde, že jakoby celkově ty menička jsou vážně strašně špatný, no. Zrovna u té Valhaly bych neřekl, že to je tak tragický. Přijde mi, že tohle je docela přehledný. Dokonce ty máš jakoby i ty aktivní věci vlevo a ty pasivní věci vpravo. Takže to někdo jakoby vážně dělal tak, aby to dávalo smysl, ale prostě pořád by to mohlo být jako výrazně lepší, jo. Makes a good menu, but I'm also not a game developer. That being said, let's say I am, for whatever reason, allowed to hire staff to make a game. Do you know how easy it is to look at resumes and hire UI/UX people? I have never been in charge of hiring anybody, so maybe I'm wrong about this, but I feel like you could put it out there that you want somebody. Zaklínač 3 má dobrý inventář. Žábo, prosím tě, vážně. Zaklínač 3 má strašný inventář, kámo. Ale, teďko to tady, abych vysvětlil moje pointy, jo. Zaklínač 3 má špatný inventář kvůli tomu, že v té hře je neskutečně moc typů věcí. Takže na základě toho ty prostě sbíráš a hledáš píčoviny prostě, kámo. A teďko, jo, já jsem tam vylutoval nějaký note, ten určitě budu mít tamhle. Ne, není tam. Jo, takže si prohledáváš jako čurák ty vole veškerý ty věci, které jsou okolo toho a teďko se to prostě najednou jakoby nehejbe, no. Ne, vážně, kámo, nemá dobrý inventář. Fakt nemá. Fakt nemá. Já se musím podívat, kolik to má do prdele dílů tohle. 50, aha. Já se musím podívat, jak vypadá ten inventář teďko z hlavy. Jestli mám někde otevřený. No. Ty talenty třeba fungují, bych řekl, jako vážně dobře. Ale vedle toho, tak úplně klasicky... Hele, jako sorry, už jenom tohleto je úplně hrozný. Jo? Už jenom tohleto je úplná píčovina. Ten inventář je dobrý v momentě, kdy ty používáš klávesové zkratky. Takže jdeš přesně jakoby do něčeho, ale otevřít inventář, vybíráš, ty vole, klikneš, jdeš do podmenu a jdeš znovu do podmenu prostě, jo. Úplně proč, ty vole, jo. Ne, já se nepodívám na ten bordel, který tam je. No,
Jasně, Gwent, pauza. Dobrý, takže 20 minut mýho prvního gameplaye, tak je Gwent, jo. Klasicky. Jak jinak? Who's good at this and get submissions because you're, I don't know, like Bethesda or something, and people want to work at Bethesda because then their name goes in the credits of the Bethesda game that a million people see, even if it's only for that reason. Many people are going to be huge fans of Bethesda games and have intimate experience with the UI, possibly having many thoughts on how it could be improved. It seems to me like this is a viable path, and yet why have no developers taken it? It's confusing to me, to say the very least. Why this... No, protože oni dělají to, co dělají všichni ostatní, aby nemuseli vymýšlet něco nového. AAA gaming, no. But that's all for today. Leave us a comment. Let us know what you think. If you like this video, click like. If you're not subscribed, now's a great time to do so. We upload brand new videos every day of the week. Best way to see them first is, of course, a subscription. So click subscribe. Don't forget to enable notifications. And as always, we thank you very much for watching this video. I'm Falcon. You can follow me on Twitter at Falcon the Hero. We'll see you next time right here on Game Ranks. On jako největší problém, který podle mě dneska je, tak je prostě v tom, že skutečně takový ty keci, že videohry byly lepší, tak začínají teďko být docela velká pravda. Že opravdu jsou jakoby výjimky, přesně Elden Ring, God of War, pravděpodobně GTA 6 a tak dále, ale prostě problém jakoby opravdu je v tom, že dneska průměrný AAA titul tak je opravdu výrazně horší než bývalý tituly. A to je prostě hrozný průser, no. Bohužel. Ale pořád mám jakoby velikou víru v indie gamingu. Nás zachrání všechny, kámo. Hades 2 nás zachrání všechny. A koho zajímá GTA, když bude vycházet Subnautica 3? Kámo, doufám, že to vyjde dřív než to GTA 6. Prostě nemůže vyjít Subnautica 3 po GTA 6. To prostě, to není legální, tohle prostě. To není legální, sorry. Ok.